krásné sobotní odpoledne. Jsem tady na rybách od pátku. Včera v noci se mi povedly dva pěkné kapry. Největší kapr měl 16,80. Tak mám tady ranního krasavce. Tak se pojďme na něho podívat. 16,80. Ranní lise z úplná nádhera. Jdeme se na ně podívat, krasavce. 16,80. Nádhera. Bíjencím fíř losos a plovka bílej pevř. Šlepej jako tak. No pojďme pustit pešáka. Tak, pojďme. Zabral na Bíjencím fíř losos. Nakrmil jsem zhruba, mám zakrmené dvě místa. Jedno místo mám Bíjencímem, druhé místo mám seafoodem. Zhruba po 3 kilech mám každé místo nakrmené. A teď se mi povedl, dá se říct poledňák, kapr 11,80. Tak pojďme se na něho podívat. Takový krásný kapřík. Tak půjdeme ho pustit a doufám, že se ještě povede nějaká ryba. Ještě mám na to zhruba nějakých 20 hodin lovu, tak uvidíme. Tak pojďme ho pustit kapříka. Tak kapříku, plav. Jsem krásný lisec, 11,8 kg, zabral na si 6 česnek, z malou kůzku, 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 z malou ků